Zdravím vás u klasického dílu mého pořadu dvojí metr a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o konferenci o svobodě projevu na sociálních sítích, o rozpočtu, o mých pozměňovacích návrzích a dále se dostaneme k zajímavé spotřebitelské novince, která se týká změn pravidel u hypoték od dubna tohoto roku. Tak jdeme na to. Minulý týden se uskutečnila konference o svobodě projevu na sociálních sítích. No, a já jsem tam měl i nějaký projev, příspěvek s tím, že tedy ten hate speech, boj proti hate speech, fake news, dezinformacím, lžím a nepravdám, se začíná proměňovat. Jenom připomínám, že ta konference byla dva dny před útokem Ruska na Ukrajinu, 22. se to odhralo. tak takže se začíná proměňovat v pronásledování často nevhodných, zraňujících nebo škodlivých názorů. A teď je otázka, kdo to určí, co to je. Kdo bude ten arbitr, který řekne, tohle je nevhodný názor? Já jsem tam vystoupil s tím, že jsem tam dával právě ty příklady, že už vlastně o tom, co je vhodné a nevhodné, už se netýká jenom hyperkorektnosti, kde se ty příspěvky mazaly, kde se mazaly profily těch jednotlivých autorů, protože řekli, že si prostě myslí, že třeba existují jenom dvě pohlaví a podobně. Ale že už to týká i covidu, že se to týká i Green Dealu, když někdo začne spochybňovat Green Deal a podobně. A já se ptám, kde to skončí. Nemluvě tedy o tom, že třeba fake news z roku 2021 se teďka po roce ukazuje, že je pravda. A teďka jak se s tím jako tyhle pronásledovatelé a kontroloři, jak se s tím popasují? Pár příkladů. Trump a spolupráce s Ruskem, což je teďka docela aktuální. E, najednou se ukazuje, že to bylo úplně jinak. A že v tom e, jede Hillary Clintonová. Uvidíme, kam kam doputuje to vyšetřování. Další příklad. Rittenhouse a jestli e, to zastřelení těch lidí na ulici, to bylo tenkrát ty, ty, ty demonstrace BLM, jestli to byla vražda nebo sebeobrana. A zase. Tehdy všichni jasně říkali, že to byla vražda. Teďka soud řekl, že to bylo v sebeobraně, no a teď co s tím? Tak to, Byl to fake news, nebyl co ty nálepky. Za mě platí jednoznačně, že co je nelegální offline, mimo internet, mimo sociální sítí, má být nelegální i na těch sítích. A už dneska ty zákony na to pamatují. Vybízení k násilí, nebo nějaká oslava teroristických útoků, šíření dětské pornografie a tak dále, a tak dále, rasismus, nabádání k násilí. To přece už dneska pamatuje zákon a pojďme ho uplatňovat. A pojďme být tvrdí, když někdo bude tleskat násilí nebo bude vybízet třeba k principu kolektivní viny, jak jsem o tom mluvil v tom svém speciálu. Ale pokud to není trestné, tak prostě to, že má někdo jiný názor na covid nebo na řešení Green Dealu, anebo tomu nevěří, tak přece nemůže být pronásledován. Co mě na tom ještě víc mrzí je, že parodické účty nebo anonymní účty, tak ty dál v těch sociálních sítích a na těch sociálních sítích zůstávají. A ty často mohou mít mnohem jakoby horší následky, když někdo se vydává za někoho jiného, ale nemusí to být někdy na první pohled vidět. Já myslím, že tam je nějaké pravidlo, že tam musí být označeno, že to je parodický účet. Někdy to tam člověk ani jakoby na první dobu nezahledne. Kolikrát se stalo, že i média citovali třeba nějakého politika, za kterého se někdo vydává. A to ku podivu tam jako být může. Ale budeme pro pronásledovat jiný názor. To je za mě nebezpečné a také jsme o té konferenci mluvili. Co mě tedy překvapilo, že v tom třetím panelu vystoupil například Bohumil Kartous, který pro pronásleduje, a je takový ten elf, pro pronásleduje ty dezinformátory a podobně. Já jsem v tom třetím panelu už nevystupoval, takže, takže, jsem byl jenom jako divák. No a on potom, po té zkušenosti, že to byla taková, řekněme, nejživější debata, kde k té schodě nedošlo v těch dvou předchozích panelech, tam jsme se víceméně shodli, a on potom napsal, Tady to vidíte vedle mě. Po dnešní zkušenosti z konference na téma svoboda projevu s velkou převahou stoupenců, ano, SPD, zase nevím proč, tam byli prostě zváni úplně, úplně všichni, z SPD tam nebyl nikdo, tam se SPD nebyl nikdo, jediný politik, je, vůbec to nechápu, z přízněných iniciativ, kde jsem byl bez důkazu neustále označován za cenzora, tam byla normální debata, já to přeskočím, můžete si to přečíst. Co mě tam ale jako úplně zarazilo je, eh, že on by chtěl upozornit vládu, teď tam vyjmenovala i další, na kritický stav v něm šibenice či defenestrace je považována za součást svobodného projevu a v němž si blbost nárokuje zrovnoprávnění ve smyslu názor jako názor. No, ale to takhle nebylo. Jako, já si teda vůbec nepamatuju, že by tam někdo mluvil o šibenicích. Pokud ale, tak tam byli samý rozumní lidi a všichni se eh, shodneme na tom, že ty šibenice na ulici, a už tady o tom vlastně po pátý, na ulici nepatří. A nepatří, nepat, nepatří tam před třema rokama, loni nepatří tam ani teď. To je prostě jasně daný. To znamená, tohle že by někdo jako chválil nebo ch ochraňoval, že šibenice na ulici, že to patří ke svobodě projevu, tak to ani náhodou. Takže já vůbec nerozumím téhle zkratce, která vlastně jakoby potom dehonestuje celou tu konferenci, která měla se o tom bavit. No, mezi tím začala válka na Ukrajině no a e, doménové združení NCZ zablokovalo 8 dezinformačních webů. E, většinu z nich jsem já nikdy neslyšel, nečtu, nikdy jsem tam, nikdy jsem tam nebyl. E, nevím, jestli to je v pořádku. Možná, řekněme, na úrovni dnů, z hlediska nějakého bezpečnostního hlediska se pojďme o tom bavit. Ale z dlouhodobí perspektivy si myslím, že takovéhle rozhodnutí může udělat jenom, jenom e, soud. A principiálně nevím, jestli to je dobře. V momentě, kdy my zároveň říkáme, že Putin cenzuruje zprávy e, v Rusku a tady e, prostě někdo, jakoby soukromá firma ve spolupráci s ministerstvem vnitra, to znamená exekutivou, jakoby rozhodne O nějakém, o nějakém vypnutí. Já říkám, na úrovni dnů na úrovni dnů to beru, jak jsme v mimořádné situaci. Ale jakoby dlouhodobě, dlouhodobě to může být precedens k tomu, o čem jsme se bavili na té konferenci. To znamená, že teď je to o Putinovi, OK, ale pak to může být třeba o jiném pohledu na řešení Green Dealu. Tak toho bych se nechtěl dožít. Pokud je o rozpočet. Já jsem navrhl tři pozměňovací návrhy, které se týkají ochrany spotřebitele, tak bych vám je chtěl tady představit. Jedno se týká navýšení rozpočtu u ČTU, Český telekomunikační úřad, o 25,3 milionů korun. Není to vlastně ani navýšení, je to návrat do té původní podoby, s kterým přišla Alena Šilerová. Ten důvod je jasný. Novela zákona o elektronických komunikacích od 1. ledna, jednoznačně má více chránit spotřebitele, ukončuje to marketingové agresivní navolávání a zvyšuje vlastně nároky na to ČTU. Takže zároveň jim snižovat rozpočet nedává smysl. Jako přes, po, přes kopírák ERU, energetický regulační úřad, o 14,6 milionů korun zase návrat do původní výše, s kterou přišla Alena Šilerová. A tam je to od první první náhoda energetický zákon, který řeší energošmejdy. To znamená registrace zprostředkovatelů, více povinností. No a teď my, my po nich chceme větší ochranu spotřebitele a zároveň jim sesekneme e, rozpočet. To prostě nedává smysl a myslím si, že, že se to odrazí v menší kvalitě, menší kvalitě těch úřadů. E, mimochodem, co takový finanční arbitr, který má také asi o 30% seseklý rozpočet, tak ten už dneska, ten už dneska má proti sobě proti sobě soudní spory pro nečinnost. Pro nečinnost. To znamená, že to jeho rozhodování trvá dlouho. Když prostě těmhle s těm orgánům to seškrtáme, tak těm spotřebitelům moc nepomůžeme. Poslední pozměňovací návrh, aby ministerstvo spravedlnosti dostalo navíc 250 milionů korun. Na co? Na zastavování marných bagatelních exekucí, které se zastavují ze zákona automaticky kde exekutor dostává nějakou základní odměnu 1050 plus DPH, něco dostává věřitel v podobě slevy na daní. o tom jsme se tady bavili, nicméně tam ty prostředky podle mého názoru na ministerstvu spravedlnosti nejsou v takové míře a přitom to zastavování těch exekucí a řešení toho nánosu z minula chtějí všichni. Tak, tolik tedy rozpočet. Vezmu to teďka v rychlosti. Zároveň minulý týden poprvé se sešel pod výbor pro ochranu spotřebitele. Je, Jemuž mám čest předsedat. Teď jsem tady ukázal jednu fotku. Vidíte vedle mě. Jsem hrozně rád, že vlastně součástí toho jsou dokonce dvě místo předsedkyně poslanecké sněmovny. Olga Richterová a Věra Kovářová. Je nás tam sedm. Sedm poslanců se účastní té práce a první jednání, pokud se něco nestane, tak bude 8. března, tak se těším na tu práci. No a tím se oslým můzkem dostáváme k tématu, které určitě bude zajímat spotřebitele, a to jsou nové podmínky u hypoték, které se mění, nové pravidla od 1. dubna 2022. U některých bank, jak jsem zaregistroval, například ČSOB, ale nevím, jestli bude jediná, i rovnou od 1. března. O co jde? Vy máte nějak ta, některá pravidla, třeba LTV je dneska 90%, to znamená, to je taková ta hranice, od které, do které vám vlastně ta banka půjčí do hodnoty té nemovitosti, tak ta je dneska 90%, změní se to a sníží se to na 80%. Opět se znovu budou hodnotit i ukazatele tzv. DSTI zkrátka, a DTI. To DSTI je... Kolik procent můžete vynaložit na tu hypoteční zpátku z měsíčního příjmu? A to DTI je, kolik vlastně ročních úhrných příjmů může stát ta, ta nemovitost, zjednodušeně řečeno. U toho DSTI se to do, do posud jakoby nekontrolovalo. Teďka je to tak, že ti žadatelé mohou vynaložit maximálně 45 svého čistého měsíčního příjmu u žadatelů do 36 let 50 To DTI, to znamená to celkové zadlužení, může být až do 8,5 násobku žadatelových ročních čistých příjmů. Kolik bude stát na nemovitost, tak si to pak vynásobte, kolik máte ročně, krát 8,5. U mladších 36 let 9,5 násobek. To znamená každopádně prostě když to shrnu, od prvního dubna budou podmínky pro hypotéky přísnější, než jsou teď. To je ta základní message pro vás a je potřeba se v tom začít orientovat už teď. No a u politické korektnosti jsem minulém týdnu narazil na změnu barvy mouření na, obalu kofily. Nemyslím, vlastně uvidíte, když to zvětšíte, že vlastně ten obličej, jak tam fouká na tu kávu, tak už není černý, ale je, je modrý. Nevím ani, co k tomu říct, moc nerozumím, co k tomu firmu vedlo. Jasně, je to soukromá firma, může si dělat, co chce, jenom mám pocit, že někdy tyhle ty, tato rozhodnutí můžou být úplně opačnému efektu úplně opačnému efektu, že ti lidé, kteří nad tím posud vůbec jako nepřemýšleli nijak, tak najednou zatím začnou jakoby uvažovat, může to vyvolat jakoby tu atmosféru v té společnosti jinou, než možná bylo původně asi záměrem. Ale třeba, třeba je zatím i nějaký třeba obchodní kalkul, jo? To já nevím. tím se o tom vlastně začalo mluvit, bylo to všude, jo? o jedný tyčince se najednou všude mluvilo, takže zadarmo prostor, takže zatím může být cokoliv. Za mě jsou to prostě absurdity, které spadají do této kapitoly a já, já vám ji tady nabízím. Musím přiznat, že se mi do té podkapitoly dvojí metr vybíralo z minulého týdne docela těžko, protože zároveň by člověk tam mohl dát kde co. Zároveň ta situace mimořádná kolem Ukrajiny. E, prostě čl mění člověku úhel pohledu na, na spoustu věcí. Jo, to, co vnímal ještě před týdnem nějak, tak prostě mění, tak jako mění na to ten pohled. E, ten kontext je pro mě vždycky důležitý. Ale nakonec jsem si vybral vlastně odmítnutí mimořádné zkuze, kterou jsme svolali k smlouvám kolem dolů turov. E, to už začalo, e, ta dohoda nějaká o, o nějaké smlouvě, o nějaké dohodě už za předchozí vlády, nakonec to podepsala tato tato vláda, nejsem na to odborník. E, nicméně, my jsme svolali mimořádnou schůzi minulý týden, právě proto, aby jsme se o tom bavili, protože ti lidé, kteří tam bydlí, tak e, s tou dohodou spokojení nejsou. To, že prostě tam je ta výpovědní lhůta pět let, e, a což je krátká doba, e, tak oni se bojí, co se stane po těch pěti letech. Takže my jsme to chtěli otevřít v poslanecké sněmovně. Pokud platí teze, a proto já to tady dávám jako dvojí metr, pokud platí teze, že ta dohoda je perfektní, že je skvělá a že to česká vláda domluvila dobře, tak přece není nic našího, než to schválit na program a byl by to jako jediný bod, aby jsme se o tom v poslanecké sněmovně bavili, zejména by vystupovali poslanci z libereckého kraje, ty místní, kteří znají ty reálie a, a mohl to být nějaký výstup. Určitě by to nebylo delší, než to, co se vlastně stalo teď a proto dvojí metr. Zřejmě koalice chtěla ušetřit čas, tak vlastně dala dopředu najevo, že to neschválí, takže ty přednostní práva hovořili tak dlouho, že to nakonec zavralo kolem čtyř hodin. Tak se neschválil program, ale problém tohohle z toho je vždycky to, že když se neschválí program, tak mohou mluvit jenom lidé s přednostním právem, nikoli všichni poslanci. A tady zrovna by bylo dobré jakoby, slyšet ty poslance z toho místa. Tak k tomu bohužel nedošlo. Já tady připomenu, že v minulém volebním období to byla opozice, současná koalice, která kritizovala, když vládní poslanci nehlasovali pro e, mimořádné body, když byla mimořádná sněmovna, e, tak, e, a to jsme některé schválili, pozor, tak teďka vlastně jakoukoliv mimořádnou schůzi nám ta většina zamítne, e, mně to přijde škoda. Říkám, nerozumím tomu věcně, ale při, ale principiálně prostě, když je něco tak bezvadního, tak to tam měli schválit, mohlo se to prodiskutovat a i pro lidi to mohla být nějaká zpětná vazba. A v poslední části zajímavé komentáře ze sociálních sítí, kterou bych pro tentokrát přejmenoval jako na debilní komentář z minulého týdne. Tak se tímto vracíme zase na začátek, kdy já jsem mluvil o té konferenci o svobodě projevu na sociálních sítích a mluvil jsem přece dneska i o tom, o těch anonymních účtech. No a tady takový jeden anonymní úček, který se jmenuje Hannibal, Hannibal 532 napsal to, co já ani tak nebudu číst. A bylo to v reakci na to, když já jsem odsoudil ten útok Ruska na Ukrajinu. Prostě ti lidé, jak jsou v anonimitě, jak nemají záklopku, vůbec nic. Na jedné straně se tady volá po nějaké jednotě a já jsem za to rád, že poslanecká sněmovna jednomyslně. jednomyslně všichni poslanci hlasovali pro usnesení poslanecké sněmovně odsuzující útok Ruska na Ukrajinu, co jsme schválili minulý týden. No a pak tady máte stejně na těch sociálních sítích anonymy, kteří prostě budou furt jako urážet do nekonečna. Zůstává to tam, uráží to, je to, je anonymní, je to tam, člověk se s tím naučí žít, já jenom, že to je v kontrastu s tím, pro následování těch jiných názorů, za kterými ale jsou existující lidé, kteří tam mají svoje jméno, obličeje a všechno. Takže tím se nám to jakoby krásně dneska ukončilo s tím prvním tématem. Já se s vámi pro tentokrát loučím a připomínám, že i když je to černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se hezky a držte se.